Vážení přátelé, otvírá se nám tady stále více a více jedno závažné téma a to je sucho. Já jsem velice rád, že už to není otázkou jenom těch několika málo jedinců, kteří na to už nějakou dobu marně upozorňují, ale že se o takových věcech začíná dneska už psát naprosto oficiálně v novinách a mluvit v televizi. A není to jenom Česká republika. Totéž jsem zaznamenal i na Slovensku, totéž jsem zaznamenal v Rakousku, totéž jsem zaznamenal v Bavorsku. Takže ten problém je možná trošku větší, než je území České republiky. Co nám tato věc má říct? Co nás má naučit? Těch rovin je několik. Tak na prvním místě je určitě rovina uvědomění, pochopení. Jo, věc, který už jsme si všimli před nějakou dobou, je počasí obecně. Že postupně se nám někam vytratily jara a podzimy. Jo, buď je léto, nebo je zima. A ty přechody vždycky na podzim a na jaře bývají velice rychlí. Teď je tady další věc. Ono totiž nejde o to sucho jako takové, ono jde o to, že bude sucho, potom přijdou nárazové kroupy a potom bude zase sucho. A nebo bude sucho, potom přijdou bleskové povodně a potom bude zase sucho. Jo, takže stejně tak jako u těch jar a podzimů, která zmizela, tak i tady mizí ten mezistav. Jo, je to určitý extrém, buď a nebo. Takže je tu otázka, jestli nám ta příroda něco nechce říct. Jo, jestli my jako lidi taky se nechováme extrémně systémem buď a nebo od zdi ke zdi. Jo, nic mezi. Takže buď budou zimy, nebo budou léta. Buď bude sucho, nebo ty vody bude přebytek, až ji nebudeme potřebovat. Takže jestli my lidi neděláme totéž. Jo, že buď někoho máme hodně rádi, nebo někoho nenávidíme. Není nic mezi tím. Jo, když člověk sleduje některá jednání ve firmách, co se týče partnera, zákazníka, nového zaměstnance, jo, tak dokud je tam určitá, řekněme, perspektiva, šance, že z toho bude nějaký výsledek, nějaká spolupráce, tak samozřejmě všichni se vám maximálně nabízí, jsou k vám maximálně hodný. Ve chvíli, kdy zjistí, že vy pro ně ten zákazník, ten partner, ten zaměstnanec nebudete, v tu chvíli se s vámi úplně přestanou bavit. Jo, a chovají se k vám ošklivě, klidně se dopustí i nějaké nekorektnosti. Není problém, setkáváme se s tím všichni. Jo, přitom je to úplně špatně, protože ty fáze, kdy někdo třeba něco hledá nového partnera, hledá nové zaměstnání, hledá nové zaměstnance, hledá nové zákazníky, hledá nového dodavatele něčeho, čehokoliv. Jo, tak ta období jsou vlastně nejdůležitější. Jo, kdy lidi se setkávají, lidi navazují kontakty, lidi prostě věci proberou, popovídají si a lidi se navzájem učí. Jo, a díky tomu, že třeba se setkám s 5, z 10 lidma, kteří ve výsledku nebudou ten partner, tak mě to nesmírným způsobem obohatí. Já prostě poznávám nový lidi, poznávám ty možnosti, navzájem se všichni učíme a díky tomu potom nakonec každý z nás toho správného partnera jakýkoliv, jo, do života, do firmy, do nějakého spolupráce vždycky najdeme. A tohleto si spousta lidí neuvědomuje a soustředuje se jenom na to buď a nebo. Jo, buď mám teď a tady nějaký prospěch, anebo je mi všechno jedno a nemám problém s tím,
zachovat se k někomu prostě nekorektně, v jakémkoliv smyslu. Jo, co se týče systému buď a nebo, je to taky otázka vztahu lidí obecně. Jo, tato společnost je hodně hrubá. To je věc, na který se shodujou psychologové, mentoři, filozofové, politici. Jo, obecně lidi se nemají rádi a místo toho, aby prostě hledali vztahy, hledali spolupráci, řekli si třeba něco pěkného, jo, což samozřejmě je důležitý pro každého z nás, jo, tak místo toho hledáme bariéry mezi sebou, jo, stavíme zdi, zavíráme se do svých prostě soukromých prostor. Jo, vytváříme různé zóny, jo, zákazu vjezdu, zákazu zastavení, zákazu vstupu. Jo, takže na jednu stranu prostě hledáme cesty, jak se víc a víc jako lidé navzájem nemít rádi, ale na druhou stranu potom, a to je zase statisticky dokázáno, prostě roste množství domácích zvířat. Jo, protože samozřejmě tu hrubost lidi nemůžou snášet věčně. Jo, takže oni si ty city, oni si to přátelství, oni si to kompenzují potom doma s domácím zvířetem. Takže buď a nebo. Jo, na jednu stranu my se vozíme v autech, nehýbeme se, na druhou stranu potom v tom autě jedeme do nějakého fitness centra, kde prostě hodinu, 2 hodiny prostě uměle vykazujeme nějaký pohyb, nějakou fyzickou zátěž. Takže je to buď a nebo. A tohleto je věc, na kterou by si každý z nás měl uvědomit a hledat, co on osobně, to musí každý sám za sebe, co on osobně s tím může udělat. Takže to byla ta hlavní rovina pochopení, poznání. Na druhém místě je rovina obecné ochrany přírody. Samozřejmě tuhletu zem, my jsme se na ní narodili, my jsme ji nevytvořili, my jsme ji vlastně dostali darem, žili na ní naši předkové, žijeme na ní my, takže měli bychom samozřejmě některé své soukromé přání a touhy trochu korigovat vůči této zemi. To znamená obecně sucha, rozdíly v počasí, které jsou stále více a více nepředvídatelné, tak jsou otázkou nějakého globálního oteplování. Jakým způsobem tuto planetu měníme. Znečistili jsme moře, vykáceli jsme lesy, vyhubili jsme některé zvířecí druhy, jo, zanesli jsme ovzduší, vypouštíme skleníkové plyny. Takže samozřejmě každý z nás může přemýšlet nad tím, jak to omezit. Jo, jsou lidé, kteří nejsou vděční za to, že někde mají klimatizaci, oni ji musí mít všude. A oni si dokonce i diktují teplotu a vlhkost, kterou to musí mít. Jo? A pokud náhodou je tam o 1, o 2 stupně víc, tak oni jsou nespokojení. Jo, mentalita nároku. Jo, vůbec nejednám v návaznosti na okolí, ale jenom prostě můj zájem, moje přání, nic jiného. Takže nemusíme tolik jezdit autem, jsou lidé, kteří jedou autem i do vedlejší ulice s odpadky. Jo? Jsou lidé, kteří tam, kde bydlí, tak v tom okolí jezdí autem všude. Jo? I 500 metrů do obchodu, i 500 metrů do školky s dítětem a potom se tím autem vrátí domů a nikam dál nejedou. Další věc je, že jsou lidé, kteří i když tím autem nejedou, tak znečišťují to životní prostředí stejně. Teď se blíží prázdninový měsíce, červenec, srpen, kdy bude teplo, bude sluníčko. Já jsem se v minulosti s tím několikrát setkal, jo, že na parkovišti stojí auto, někdo v něm sedí a on má prostě zaplý motor, má zaplou klimatizaci. Prostě to auto hučí, to auto spaluje pohonné hmoty, to auto produkuje kysličník uhličitý, produkuje další prostě exhalace, jenom proto, aby tomu člověku v tom autě nebylo horko. Takže on sedí a aby on měl příjemnou teplotu, tak prostě auto produkuje do svého okolí prostě spaliny a ničí životní prostředí. Jo, a setkal jsem se s tím několikrát a ty lidi nepřemýšlí tímhletím způsobem, co je vlastně ta skutečná hodnota, co je ta skutečná priorita.
takže to byla oblast obecné ochrany životního prostředí. Samozřejmě auta jsou důležitá, samozřejmě technologie jsou důležitý, všechno, co máme, ale mělo by to být vyvážený, prostě mělo by to být v rozumné míře. Neměli bychom to přehánět. Dále je tu otázka skutečného řešení. Takže pokud jsme si v předchozí oblasti uvědomili, že nemůžeme tuto zemi, tuto planetu dále poškozovat a ničit a čekat, že to nebude mít závažné následky, tak teď je další krok začít se k té přírodě zpátky vracet. A tady je to otázka skutečného řešení. Tady je dobrý si všímat, že tyto věci už příroda má vyřešeny. Jo, to znamená dívat se, jakým způsobem to příroda řeší a vrátit se k tomu. Jo, co se týče koloběhu vody v krajině, tak i za velkého sucha, i za velkých změn počasí se dá s tou vodou hospodařit malinko jinak. To znamená, jsou tady koryta vodních toků, tvary vodních toků, jaký jsou břehy těch vodních toků. Jo, jsou tady pole a louky, jsou tady remísky. Jakým způsobem mít menší plochy navzájem oddělený nějakou vegetací, nějakými rostlinami, které tu vodu do sebe absorbují. Určitě je tu otázka začít se věnovat takzvaným mrtvým plochám. To jsou všechny plochy, které dneska jsou betonové, asfaltové, je tam kamení, je tam nějaká krytina. A není to nutné, aby to takhle bylo. Jo, není to třeba silnice první třídy, kde ten asfalt samozřejmě je nezbytný. Je to třeba nějaký prostor, kudy se chodí, je to třeba nějaká střecha nějakého domu. Jo, a tady určitě místo současných řešení může být nějaká vrstva s nějakým travním porostem, s nějakými rostlinami. Určitě to bude vypadat lépe, určitě taková budova bude mít i lepší izolaci potom na té střeše. A samozřejmě voda nebude odtékat někam pryč. Když jsme u návratu k přírodě a když jsme byli u toho, že řada lidí chová nějaké domácí zvíře, tak tady je další věc, že zvířata, na rozdíl od nás lidí, většinou ještě ten kontakt s tou přírodou nestratil. A to se týká i těch domácích. Takže kdo třeba máte nějakýho pejska, zvláště takovýho, který je věrný a má vás rád, tak on spoustou věcí, který on udělá, vám chce něco napovědět. Je dobrý takových věcí si všímat a naučit se jim rozumět. Řada zvířat domácích vám ukáže, když někoho potkáte, kdo je prostě hodný, kdo je zlý, jo, s kým byste se měli bavit, s kým byste se neměli. Vyjdete s tím zvířetem na procházku a on vám třeba řekne, kudy byste jít měli, kudy byste jít neměli. Takže určitě je dobrý si všímat tohoto. Takže to byla otázka návratu k přírodě. A poslední oblast je samozřejmě oblast vlastního zdraví. Každý z nás, co může udělat pro sebe. Takže určitě voda je pro náš život nejdůležitější. Jo, naše tělo je ze 70% tvořeno vodou a pokud bychom se bavili o zdraví, což asi je námět zase jiného videa, tak na prvním místě je vždycky správný pitný režim. A správný pitný režim je vždycky čistá voda. Nikdy to nejsou čaje, nikdy to není káva, nikdy to není pivo. Spousta lidí si tohleto plete, že pitný režim znamená něco pořád pít. To není úplně pravda. Znamená to pít čistou vodu, bez bublinek, bez ochucení. Takže to je první věc, kterou můžeme pro svý zdraví udělat. Je dobrý na to jít selským rozumem. Třeba kamarád byl v Jižní Americe a tam si třeba všiml, že oni jako turisti samozřejmě tam přijeli a tam samozřejmě byl otevřený stánek, kde měli Coca-Colu, Mirindu,
Ale on se pozorně díval, že ti místní tu Coca-Colu nepili. Oni pili vodu a do ní si dali trochu odvaru z nějaké místní rostliny. A oni toto pili a žízeň neměli. Jo, a lidi, kteří se napili té Coca-Coly nebo té Fanty, tak po nějaký době jim začalo nebýt dobře, protože byli zalepený samozřejmě tím cukrem a těmi chemickými látkami, které v té limonádě jsou obsaženy. Takže určitě pitný režim. Co je důležitý obecně pro zdraví, je zinek. Zinek je zásadní na imunitu, zinek je zásadní, to souvisí s tou imunitou, na termoregulaci, na alergie. Zinek je i dobrý na pleť, jako ve smyslu hojení ran. Zinek mám na mysli samozřejmě přírodní, organický. Jo, meruňky, ořechy, borůvky, kvalitní hovězí maso. Je dobrý jíst střídmě, je dobrý se hýbat. Jo, když v létě jsou vysoké teploty a v posledních letech ta období byla i třeba 2 týdnů, kdy teploty byly tropické nejenom ve dne, ale i v noci, tak se to hned ukázalo. Kdo není zdravý, kdo nemá dobrou termoregulaci, kdo nemá dobrou imunitu, nebo kdo nemá váhu odpovídající výšce, tak okamžitě bylo vidět, že takovým lidem bylo špatně. Jo, některým i hodně špatně. Takže určitě je tady otázka zdraví. Pitný režim, zinek, jíst střídmě, jíst zdravě, hýbat se. Jo, a ten pohyb souvisí samozřejmě s tou oblastí, která byla předtím, že i chráním tuto planetu. Protože pokud vemu tašku a půjdu nakoupit 400 metrů do obchodu pěšky, tak zároveň ušetřím pohonné hmoty, to znamená spaliny, které by šly do ionosféry, zároveň třeba někoho potkám, něco pěkného pozdravím, něco pěkného mu řeknu a zároveň udělám něco pro svoji hmotnost, pro svoji fyzickou odolnost, takže všechno souvisí se vším. Stejně tak, když vezmu prostě rodinu a půjdu někam na procházku, projít se, místo toho, abych seděl, koukal na televizi, na hloupý seriály, nebo se nudil a vymýšlel činnost, jo, seděl na Facebooku a lajkoval tam nesmysly, tak se můžu jít projít třeba. Projít se prostě někam na louku, do lesa, udělám něco pro zdraví, někoho třeba potkám, jo, něco se třeba zajímavého dovím. A samozřejmě fyzický zdraví je odvislý hlavně od zdraví psychického. Jo, takže vyčistím si hlavu od různých úkolů, problémů, a tím samozřejmě moje imunita roste a i když pak přijdou třeba nějaké tropické teploty, tak mě z toho nebude tolik špatně. Takže to byla oblast zdraví. Takže to bylo několik oblastí, ve kterých každý z nás sám za sebe může pro danou věc něco udělat. Mějte prosím na paměti, že žádné velké dílo není výsledkem jednoho ohromného činu, ale většinou spíše tisíce a milionů malých, drobných krůčků, malých, drobných, postupných rozhodnutí. Jo, stejně tak nebývá to většinou dílem jednoho člověka. Úspěch je vždycky synergie více lidí. Jo, vždycky je o lidech a s lidmi. Takže pokud každý z nás se dokáže na věc podívat správným způsobem a pochopit, jaká rozhodnutí každý z nás má udělat, tak ono po nějaké době se to projeví. Jo, žijeme v dualitě, všechno je i dobře, i špatně. Jo, nic není jenom špatně. Takže já vám, vážení přátelé, všem přeju zdraví, přeju štěstí, přeju úspěch a děkuji vám za sledování tohoto videa.